Vinice metra B. Tak to vůbec nevím. Černý most. To jsem chtěl říct já. Invalidovna. Hloubětín. Florence. Mustek. No, konec. Lajská zahrada. Palmovka. Cože? Jak to víš? No? Ty, to nevím. To ještě... Nevím. Jedna, jedna. Vysočanská. Jo? Švento? Tanda Vlček? Není tam. Já už jsem si vyčerpal všechno. Martin Latka? Jo, já. Tak třeba Martin Latka. Já si děláš. Karol Kysel? To bylo rychlý. Forrest Gump. Vykoupení se znice Shawshank. Pán prstenů. Není tam. Temný rytíř. Okay. Harry Potter. Není. Okay. Cestý, no. Tak to byla rychlá hra taky. Jsme si moc nepohráli, no.